Čus lidi, moje jméno je Nargon a dneska tu je další díl ze série Tanky Online. Jak bylo to předchozí video, což byl úvod do série, tak teďka tu máme první díl. Nevím, jestli se vám to bude líbit, jelikož ten díl jsem vydal, nebo spíš ten úvod do série jsem vydal včera. Zatím žádný like, takže nevím, jak se nám to bude líbit. A dneska si zahrajeme s věcma Diktátor a Twins. Ne, vezmu si. A jo, Diktátor a Twins. Takže tak. Jinak ukážem, co tady je. Já můžu tady ty 3 kity, tady ty samples kity taky. Ale tady, když se koukejte, kolik je tam kitů dohromady. Mě moc. To je jedno. Jdem do bitvy. Tam ta bitva byla podle mě hodně dobrá. Jinak točím to ráno, takže jsem uspal jasně. Jdeme na kombe, jo, to je dobrá mapa kombe. Já to možná vezmu za standard, mě to baví standard tam na té mapě. Já zkusím, ne, dobrý. Snad to nebude řvat. Ani by nemělo. No a vrhneme se do toho, snad to bude rychle načtení, jakož to video pak je, dám se říct, že nuda. Když se to tam nějakou tu minutu jakoby nečítá. Takže tak, co bych vám ještě řekl, asi už nic. No prosím vás lidi, jestli to zhlídnete, komentujte to prosím. A odebírejte mě, jestli budete chtít, a taky lajkujte. Jsou tam 2 předchozí videa, informačku ani zas tak nemusíte lajkovat, jelikož je to informačka, ne žádný let's play. Ale to Trial Launch, ta se podle mě povedlo. To se povedlo, bych řekl. Takže prosím, to lajkujte. A je tam nějakých 15 hlídnutí, no tak nějak. Takže asi tak. Co bych ještě říkal, možná prostě do pozadí asi nějakou písničku, ale já úplně zasunu. Já udám asi nějak takto, já nechci, mě tam přeřvávalo. Protože jsem si pouštěl to video předtím a tam mě to přeřvávalo hodně, takže si to nechám takto a už bys to mohla načít, protože už je to nebaví. Taky jsem to chtěl říct, že v průběhu hry tak si budu měnit věci, nebudu hrát jenom s jedněma, protože to by byla nuda. Ale jinak, jak jsem vám ukazoval na začátku ty kity, tak mně připadne, že už tam jsme. Že je tam jak moc a počíte. Vypnu si tedy zvuky a jdem do toho, protože strašně si ty vole, oni mají 2 smoky, ne? Tak to bude hardcore shit. A oni capturují vibe, to je jedno. Počkejte, já si vezmu si Waspa. Vezmu si Waspa a jo. Něco chci zkusit, ale nevím, jestli se to podarí. Pěkně, pojď mu. Ten mu dobře dal.
Počkej. No, já jsem se nestrefil. Jinak ono je to tak, že my máme hnedka jakoby k dispozici jejich vlajku a musíme ho dovést jakoby na tu druhou základnu. What? Jak když jsem to nevzal? I když mě to bylo na nic, ale jako proč jsem to nevzal? Oh no, oni capturují vlajku. Ne, nesmí. Tak ho zabij! Ty, tak ho zabij, Vulkane. Ježiš, to je retard. Mají další vlajku, což musím říct, že mě sere totálně. Hej, tak ty nás tady drtí na spawnu, to se nedá. Až do 3-4. Ježíši Maria. Já si odsud odjedu. What? No tak toto nevím. Že já kašlu teď 0-2 proti. Co hlavy. No, takže jdem na jinou mapu, snad se to nebude načítat dlouho, jinak se vám omlouvám, protože mě to taky nebaví, že se to načítat dlouho a chci, aby vás to bavilo, ale já prostě nevím, jak mám udělat. Já bych možná šel na tu kam. Ale to je takový hodně. Tak to nevím. Tak zkusíme jít sem, nevím. Bude. Pardon. Jinak je, nevím kolik, ale vím, že je ráno. Tak. Takže natáčím to takto, docela by se dalo říct i že narychlo, jako. Že prostě já si přes ten den musím říct, že se já nudím. Takže já prostě, jestli jak chci zabavit, tak natočím video. Možná vyjde ještě dneska nějaký video, nevím, to jistě. Ale možná jo, a taky možná ne. Záleží, jak se vám toto bude líbit. Podle mě druhý video tady z této hry nevyjde. Protože jako nechci zase úplně, že budu mít 300 dílů na kanále. To se mi zase jak moc nechce. Ty se nemůžeš trefit. Dej. Buzerán. Nic se nemůže prostě strefit. Ne! On je dal na 2 rany. To je snůbský. Tak tady na té mapě by se nám mohlo dařit, tak zkusíme. Ale proč tady ten má vat? Tankovil. Hodně retardový jméno a hodně velký retard. No, nebudeme tady řešit retardy. Jelikož na serverích bývá většinou hodně. No co, no. Prostě jsou všude. Ne, já nebudu urážet na lidi, co jsem zpomalený. Oh, shit. Tam toho typu musím. No, mě zabije. Goldbox. Goldbox will be dropped sun, tak. Tady. Už padá, tak ten by mohl být náš. A po Goldboxu to ukončím. Yes, je náš. Tak dobrý, máme ho, máme druhý gold, nebo jako druhý, jak to řeknu. To je jedno, máme goldbox. Yes, no to by mohlo být
teoreticky všechno pro toto video, já dám ještě minutku. Nebudu dokončovat tady k mapu. Samozřejmě nezapomeňte dát like, jestli se vám teda video líbilo. To je jenom na vás, že jestli se vám líbilo, takže můžete dát like. Můžete i video sdílet a taky můžete dát odběr. Ještě nemám, tak můžete dát. Můžete mít první like na tomto videu, takže ho nezapomeňte tam dát. Pokud se vám video líbilo, už to tady opakuju jenom. Takže asi tak, já tady zabiju tohoto týpka a ukončím to. Ne, tak on mě zabil. Jedno, máme tady gold box. 3 flagi. A repair. Hej, tak tady je repair, tak ten bych mohl vzít, ne? Ten bych aj mohl vzít. Já ještě splním misu, vezměte ty repair kity také, splním tu misu. Já na těch videích mám jak často ty goldy, nečekám. To já! On byl za mnou, ne? Nějaký týpek. Jestli mi... Hej, to mi neříkejte, že mě zabil ten týpek. What? Ty mě mohl zabít. Ještě jsem jeden repair kit, to bude úplnou chviličku trvat. Asi v dalším díle bude snad padat taky goldbox, jakože za to bych byl nehorázně moc rád. A jestli jo, tak to bude úplně hrozně moc super. Super nadupaný díl. Takže tak. Jinak jsem rád, že jsem ho v tom díle vzal, že já nemám rád, když prostě to nějak zlomím a nevím, kde padá. To prostě se stává hodně často, že nevím, kde padá, protože všimněte si, jak tato mapa je veliká. A je štěstí, že nás je tady ještě málo, takže... Ježiš, oni si mě dávají na radost, vlastně prostě. Ještě stejný. Ta mapa je hodně malá, musím říct. Teda hodně velká. Hodně malá. Jednou řeknu hodně velká, jednou malá. A tam je repair. Ne, please no! Yes. Oh my fucking god. To bylo repairky, tyjo. On mě ho vyžral. To je jedno, teď zabiju tohoto. A zkusím jít. Ty vogel mě vždycky zabije ten ráj. Jinak musím říct, že mám štěstí na ty goldy teďka. Nevydal jsem video, ale to bylo takový zkušební stanku online a tam mi taky padal gold a vzal jsem ho. Já fakt nikdy nevezmu, tyjo. Tam mi taky padal gold, vzal jsem ho, byl fakt povedený, ale dověděl jsem, nebo spíš to jsem nevydal, protože mě to připadlo takový, to video takový zkušební amatérský blbý. Toto by mělo být už lepší, nevím jak o moc to bude lepší, jelikož to je můj druhý díl ze série. Ze série Tanky online. Já nevím, jak se vám to bude líbit. To je série, takže jako víte co, žádný ohlasy. Tak super, máme ten repair kit po dlouhé době. Vyzvíme si misi do 500, máme 25 000, pak uděláme tady tuto a to je všechno pro toto video. Nezapomeňte dát like, odběr, koment, hlavně ty komentáře prosím a taky i odběr mě můžete dát, byl bych za to hodně rád. A to je asi tak všechno pro toto video a zatím čus!